Dnes se v Domě dětí a mládeže na Sudulkách uskuteční vernisáž na téma koláže života. A my se jdeme podívat, jak vernisáž bude probíhat. Já mám teď vedle sebe organizátorku vernisáže Zdeňku Hiřmanovou. Dobrý den, můžete nám něco málo říct o vernisáži? Vítejte na našem odpolední, kde máme vernisáž na téma koláže života. Jsou tady práce dětí z výtvarných dílniček a z výtvarných dílen našeho domu dětí a zároveň jsou tady i fotografie a práce z tvořivé dílny a z dílny fotografického kroužku. Nejenom tady v této části, ale i předškolní oddělení ve žluté části se účastnilo našeho tématu koláže a i tam jsou zajímavé práce právě těch nejmenších. Jak vznikl název vernisáže koláže života? Tento název vznikl už v létě, kdy jsem absolvovala zajímavý kurz arte terapie a setkala jsem se s člověkem, který koláže dělá a inspirovali mě k tomu, že celý vlastně půlrok s dětmi tvoříme na téma koláže. Jak dlouho děti pracovaly na kolážích a jak dlouho budou výrobky ke shlédnutí? Tak výrobky opravdu jsme dělali již od prvních dnů, kdy jsme se tady setkali po prázdninách, to znamená od konce září. Mezitím jsme vkládali i koláže do našeho kalendáře 2013. A výstava by měla být do půlky března, kdy potom naváže jarní téma a jarní dílna. A můžu se vás zeptat, koliká ta vernisáž už to je? To jste mi zaskočila, já si myslím, že taková v tomhle vlastně v našem novém zařízení je to již osmá. Já mám právě vedle sebe lektorku fotografického kroužku dětské televize Janu Sajlerovou. Můžete nám něco málo říct o fotografickém kroužku? Tak určitě. Fotografický kroužek probíhá každou středu od 16.55, kde se děti učí základní principy a práce s fotoaparátem. Lektorkou dětské televize. Můžete nám něco o tomto kroužku říct? Tak, dětská televize vlastně vznikla v tom smyslu, že jsme chtěli vytvořit takový tvůrčí tým mladých redaktorů, kteří by natáčeli reportáže z akcí, které se pořádají tady v Domě dětí a mládeže. Tvoří děti něco jiného v kroužku než reportáže? Tak, určitě. Když u nás neprobíhají akce, tak se snažíme děti zabavit jinou aktivitou. Například děti vytvářely animované filmy, které můžete také shlédnout na dnešní vernisáži, na kterou vás srdečně zvu. Za posledním návštěvníkem se zavřely dveře a my se s vámi taky loučíme. Za DTV 13 Veronika Lolková.